Zdravím a vítám vás u dalšího diváckého replay. Dneska se podíváme na tenhle krásný tančík, jestli ho teda stihnu, musíme přidat tady. A to LTTBčko na mapě Abbey. To je krásný terénák. Tenhle ten replayk zaslal borec s názvem Houdini a začne tu hru takovým cirkusovým výkonem. Tenhle ten borec, jo, je fialovej a chtěl být prostě co nejrychlejšího tady v téhle pozici. Takže on tady vyjel na tady tu rampičku prostě a vyletěl tam úplně agresivně. A jak si to trošku převrátil, ale TTBčko je takovej trošku tank, který prostě tohle z toho, který má s tím problémy. A jak vidíme, tak prostě stává se. Naštěstí STA 2, borec ho přijede zachránit, chvilku tam se s ním motá, chvilku do něj strká, zkouší to z druhé strany a teď to vyzkouší ještě finálně a krásně LTTBčko se nám převrací zpátky pomalu, ale jistě. Houdini samozřejmě zastaví, aby poděkoval. Thank you dude, píše. A jde pokračovat se hrou. Tohle, co ta STA 2 udělala ještě, jako hra začínala dost zajímavě, jo? A je pravda, že kdyby se ta STA 2 na něj vykašlala, tak asi skončí tam v tom místě, kde začala, prostě převrácená na boček. Ale naštěstí pro Houdiniho měl takovýhleho kamaráda a tím pádem on může začít tady ordinovat. Tady využívá tady ty cestičky, kam se nevejde každý tank ve hře. LTTBčko je hodně takový úzký, takže tohle si může dovolit udělat. A snipuje tady. Dobrý den, je strojinka, vůbec jako nějak se nekouká. Trošičku se tady Houdini v tom zasekne, ale nakonec OK. 1390, je strojka se na ně vůbec neotočí. To bylo trošku na tu automatiku nebo z třetí osoby trošku jako zajímavý. 1390 doklepneme samozřejmě, když je na jednom životě nebo na jedné ráně. A teď ta IS-3 je tam trošku neideální, trošku si popojedem. Už nekouká na Houdiniho, takže on vyjíždí, protože tam má prostě ten M41 bulldoge jako distrakci. I když teda teď zrovna v Houdini mu moc nepomáhá, spíš ho blokuje. APčka mám nemá šanci na nízký plát, samozřejmě je strojky, takže nabíjí APCRka a je strojka samozřejmě otáčí bokem. Jak to tak prostě bejvá. Na zadní kolečko, aby ho držel na treku s tím, že ten bulldog teda nedostane od té IS-3, ale dostane od toho petna, tím pádem je na 90 životech a při dalším výjezdu toho petna dostane vyretěno, ale teď už samozřejmě je to jednoduchý cíl pro Houdiniho, zvlášť když ho zapálí a ta jeho Alpha 180 vůbec nezabrání mu dát damage 250 v jedné ráně díky ohni. Když si máme chvilinku čas, tak se koukneme na tu zbraň. 180 damage, 170 mm penetrace a pak APCRka, které mají 180 damage logicky a 216 mm penetrace. Není to moc na sedmičkový lehký tank, ale osobně musím říct, že mě tenhle ten tank hodně bavil. Je velmi rychlej a ta zbraň je dost slušná, zvlášť to DPM je to prostě perfektní. Pokud dokážete se dostat takhle na bok nějakého tanku, i když vidíme, že ta penetrace není ideální, když dinga 50 stovky, ale teď samozřejmě střílí skrz křoví, protože ta 50 stovka je rozsvícená nejspíš tím typem 91? Ničím takovýmhle. Houdiniho asi nesvítí, vidíme, že teď prostě chvilku na něj neviděl a tím pádem ta 50 stovka zhasla. On se vyjede a teď se ho rozsvítí a teď už mu zbývá pouze jedna rána a znova tu 50 stovku dingne. Díky tomuhle se už rozsvítí, ale je to jedno, protože než ta 50 stovka stačí zaměřit svoji první ránu, tak on dobije další. To je prostě to perfektní DPMko. V tomhle momentě má v Houdini už 4 killy a 2500 damage, velmi slušný staty pro začátek hry. Koukáte na to, jak hra na 2000 životách mixer. A jako vyjede dost agresivně, no. Myslí si, že ho trekne, ale samozřejmě jak má velmi silný pásy a bohužel stíhá ránu a teď druhý borec, 50 Bčko na boku, tak to je samozřejmě konec pro Vůziho, ale ta 50 stovka měla pouze dvě rány a tou druhou ho trekne, takže on doměřuje, nevím proč míří na vanu tady tím APCRkem, ale opravuje pásy tak, ta 50 Bčko jede na rem, ale má prostě 20 sekund do nabití a to absolutně nestíhá, LTTBčko je rychlejší než 50 Bčko. 50 Bčko si tohle to uvědomí. Že to prostě nemůže stihnout a Vůzi ho na automatiku doklepává. Tam jako bych upřímně doměřoval spíš normální ránu, ne takhle na automatiku, protože ta 50Bčko má místa, kam se to dá velmi jednoduše i tím APCRkem dingnout, zvlášť ten přední vrchní plát, ale naštěstí pro Vůziho to nebylo potřeba. On má 38 životů a najíždí nebezpečně blízko k prdeli jak tygra, kdyby teď jel dozadu,
přijde o 10 životů, znova přijde o dalších 20 životů a teď je na 7 životech a tak ho ten jak tygr nezabíjí. Kdyby prostě popojil o trošičku rychlejš, tak je po něm, ale Woozy ho doklepává. Naprosto brutální souhra náhod tady to, tady jak najel. Tak to bylo naprosto 100% lák, jo. To, že ho ten jak tygr třeba nezapálil. To, že to 50Bčko mělo pouze dvě rány a pouze jednu z toho proměnil. Naprosto neskutečný. Něco takového se nestává v každý hře a proto tenhle ten replayík je opravdu jak z cirkusu. Ta 49 se o něj otírá zezadu. Teď opravdu je to v takovém momentě, sorry můj messenger. Teď opravdu je to v takovém momentě, že kdyby se o něj otřel holub, jak já rád říkám, kdyby se mu holub vysral na kapotu, tak ta hra může skončit. A ještě to není úplně 100% výhra, i když jeho tým tady rektí, zvlášť ta E100 na téměř plných životech, akorát doklepla typa 4 heavy, ale pořád Škoda T50 dokáže sežrat třeba toho Škorpiona G na zásobník, zvlášť když ta E100 si na toho Škorpíka narvala hečka. Každopádně Škodovka snaží zdrhat znova můj messenger. A E75, Woodinimu, já mu říkám Woozy snad, Woodinimu zbývá pouze dvě APCRky, jak doklepává tu E75, což nebude na tu Škodovku stačit, takže proto se asi otáčí s tím, že ta 140 samozřejmě k němu dojíždí. A teď pozor, kdyby naramoval tu E100, tak zase mohl by být konec téhle hry, ale naštěstí pro něj to tak není. Škodovka na 120 životech, on vyjíždí, doměřuje a na automatiku doklepává svůj 9. kill, naprosto brutální v tomhle momentě, má 5111 damage, nejenom že je to hezký číslo, ale je to hodně blízko maximu, co s tímhle s tím tankem vůbec dokážete vymyslet, protože LTTBčko nemá hodně munice, prostě ne. A tahle hra je jako strašně krátká, Woodin tady udělal úplně neskutečné množství damage, je vidět, jak tady prostě ty light tanky dokážou opravdu úřadovat velmi kvalitně, i když prostě neskoutějí. No. Tam ta centrální pozice je strašně důležitá, pokud vám takhle naletějí tanky a nechají vás tam ordinovat, tak se tam dá velmi hezký damage vymyslet. Woodiny před chvilkou v chatu prosil o to, jestli by mu někdo nechal ten 10. kill, ale on prostě nemá munici na to, aby si ten 10. kill dal. Kdyby najel na tu E100, tak možná tím jedním hečkem ji třeba do zadku, jedním APCRkem i do tu tím jedním APCRkem by tu E100 do zadku probil a pak těma dvěma hečkama by možná těch 40 damage dal nebo kolik tam potřebuje. Ale jako je to velmi nízkokaliberní hečko. Ta 49 naježdí a ta asi vyrektí tu E100, 113 se do ní netrefuje. E100 umírá a teď už bývá pouze ta 103 na 610 životech a Woodiny jí chce poslat APCRko poslední do zadku, ale nevybírá to a zjíždí z toho kopce a ramuje tu 113, takže bohužel 10. kill se neudál, ale je tady myslím si docela jasný, že ten borec v té 113 moc dlouho nevydrží, dostává od té 49 a E100 ho tu ramovává. Velmi zajímavá hra. Já vím, že to říkám často, ale takováhle hra se každý den nevidí. Mistr, tak jako na takovýhle výkon, to je jasnačka. Ridleyovka za těch 9 killů, 10. bohužel nedokázal tím svým ramem tam vykouzit Orlíkova medaili za to, že zabil 3 tanky, které byly alespoň o 2 týry vyšší než on v lehkém tanku, což je dost super medaile a zrovna s tím LTTBčkem si to farmíte velmi dobře. High Caliber za velmi vysoký damáž. Tenka Sniper na to, že si většinou nasnipoval, asi do té 50 tam většina přišla a Top Gun samozřejmě při Ridleyovce. 5434 damage v desítkových hře se sedmičkovým scoutem, který má 180 mm penetrace. Dobře, vystříhá všechny svý APCRka, ale nutno říct, že je celkem i ke konci potom potřeboval. 2336 základních expů, naprosto brutální číslo. 40x vystřel, 39x trefil a 134 proměnil a na konci mu zbyly kolik? 2 hečka? Takže opravdu tam jako moc už víc vymyslet nemohl. Každopádně i s prémiem prodělal nějakých 23 tisíc, ale má 3500 ne základních, ale maximálních expů, protože do toho se počítá premium. Teď asi aktuálně počítám, že víc ten borec nemá, to bych se musel podívat a na to jsem moc línej. Vidět, že na to, že hrál s light tankem, tak toho tolik nenasvítil, ale i tak to byla naprosto brutální hra. Já moc děkuju Woodinimu za zaslání tohle výborného replaye, myslím, že jsem celou dobu jeho jméno říkal špatně, ale to je něco, co se na tomhle kanále už musí očekávat. Já vám moc děkuju za sledování. Jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, komentář nebo i ten odběr. A jak zasílat svoje replayky je dole v popisku, ostatně jako vždycky.
Díky, čaute. Čas je na 23.2. Teď. XR Apples.